Jag är mer med norsk än tjeckisk i mina reaktioner, i mina idéer, i mina sympatier. Det är mest de förhåll man har förhåll till myndigheter, till staten, till organisation, till kulturen och speciellt till naturen. Och så var varför jag blev så lätt så gott integrerad, det var ju eller assimilerat. Det var för många av de dräckarna som vi kunde se det typisk norska samfundet, de fallt mig väldigt närmt. Och det ena är den här likheten. Det är vi inte, att ingen ska liksom tro att man är så mycket bättre än de andra. Jag har sagt att jag nog är bättre än de andra. Men man ska inte leva på det. Och så det andra var att vi har så mycket rom och natur i Norge. Norsko mi dalo šťastný život. Já jsem byl dlouhou dobu negativní. Když jsme sem přijeli, Norsko působilo na mě studeně a uzavřeně. Ale jakmile člověk se naučí řeč, jakmile člověk splyne s tou společností, jakmile člověk získá ty kontakty a přátele, to Norsko zažívá, nebo ten pocit toho Norska prožívá člověk úplně jinak. To Norsko není nějak špatný, není nějak negativní, nebo není nějak prostě extrémní v jakémkoliv ohledu. You have a law where it said that you are allowed to move everywhere free in nature, and I guess you don't have that law everywhere in Europe, so that's the way that Norway supports nature. První neděli, co jsem tady byl, druhou, tak jsem vyrazil do hor. A to jsem pochopil, a všichni Norové chodili pořád do hor. Každou neděli se musí chodit do hor, tak já chodím do hor a do kopců a do lesů a já bez toho nemůžu existovat nakonec. Jsem se bál, že mě kolena přestanou sloužit, ale ještě to jde. Takže hory, to je příroda, všechno možný. Ta volnost taková a ten výhled na tu krajinu. I could even to live in Prague, for example. There is nature quite close to Prague, but it would still be too far away for me, I think. Vztah k přírodě je takový, že Norové, myslím, že mají tu svoji přírodu hrozně rádi a jsou na ní pyšní, protože příroda to je prostě norská deviza, takže taky norská hymna začíná, ano, milujeme tuto zemi a myslím, že to jako myslí na tu přírodu hodně. Ještě tu není takový stres a že ty lidi opravdu z prkoti nedělají problémy, že opravdu řeší až opravdový problém, když je, ale aby, jako, že vás nezdraví soused, tak nad tím mávnou rukou a jsou veselí dál.
se překlene přes nějaký ten kulminační bod, zažije to Norsko a zžije se s tím Norskem, tak vlastně potom, když po nějaké době se vrací do těch Čech, tak se začíná cítit malinko cizejc. Ne úplně jako cizejc, ten jazyk tam funguje, ale myšlenky jsou jinačí. Život, myslím si, že v Bergenu a obecně v Norsku to není tak hektický jako v Česku, asi konkrétně v Praze a lidi jsou vůči sobě hodně ohleduplní. A mají tu skvěle vypracovaný systém jakoby sociálních dávek, kdy maminka společně s tatínkem pobírají mateřskou, o tu se musí jakoby dělit, takže většinou je to, že otec si povinně musí vybrat 12 týdnů mateřské nebo jakoby rodičovské dovolené a zbytek je na maminku. A vlastně si můžou vybrat, jestli maminka bude pobírat 100% platu, to má pak, myslím, po dobu 47 týdnů dohromady s tatínkem, anebo 80% platu a to pak vychází na 57 týdnů dohromady. Tady ta levicová politika a regulace, no, si je docela užíváme. Třeba školky fungují tak, že děti jsou mnohem víc venku, i když prší, to, což tady v Bergenu je v podstatě většinu roku, takže oni na to se moc nemůžou ohlížet, že když by byl déšť, takže by děti byly zalezlí ve školce, protože tím pádem by strávili většinu doby zavření doma, no tak prostě jdou do takových těch gumových oblečků a stejně tráví celý den venku na hřišti, tady prostě člověk vyjde ven a je strašlivý liák a říká si, jestli by neměl se skovat a vidí, jak tam školka řádí na dětském hřišti v těch oblečcích a dětem to vůbec nevadí. Noři jsou hodně čestní lidé a když vidí, že člověk něco umí, tak se nedívají na to, že odkud pochází. Prostě rozhodují se ta kvalita práce. A tohle mi vlastně pomohlo, že jsem se mohl etablovat během 1,5 roku velice dobře a vlastně jsem začal fungovat po 2 letech úplně normálně s normálním příjmem, prostě jako soukromý podnikatel. Tak tady billboardy jsou zakázaný. Tady nikde vidět nejsou, pač jsou zakázaný. Někteří to považují za omezování svobody. Ano, omezuje to svobodu některých podnikatelů, ne všech podnikatelů. Ty podnikatele, kteří podnikají, tak říkají pro společné dobro. A tak jenom tak by se vlastně mělo podnikat, jenom pro společné dobro, poněvadž proč nakonec podnikáme. Můj manžel nemá rád, když my kritizujeme. On říkal, vy furt něco kritizujete, vy furt něco řešíte. Když byl v Česku a díval se na tu českou mentalitu, on řekl, že já jsem se naučil jedno nové slovo, otravovat. V Česku furt někdo s něčím otravuje, tady si nikdo nikoho nevšímá. Takže to, co jsem netolerovala před 2 lety, jsem se musela skutečně přizpůsobit, že musíme si důvěřovat, nesmí se lhát, nějaký kličky, smyčky neexistují. Nevím, čím to je, možná, že tím, že tady je jenom 5 druhů chleba a v Česku je 15, že tady jíme margarin nebo jeden druh másla, tím, co vy tam máte 10. A nám to vůbec nevadí, protože nám je to jednodušší život, že nemáme takových možností. Oni fakt jako podporují tady tu svoji domácí výrobu, takže ty domácí značky jsou preferované, všichni je kupujou a ty mezinárodní značky se tady objevují ne zase až tak často ve výběru, když to třeba srovnám s Amerikou, kde jsem přišla k regálu a bylo tam 150 značek mysli, tak tady absolutně ne, tady prostě jsou 2. A když si nevybereš, tak máš smůlu, protože nic jiného tady není.
Norway in 3 words. Nature. I think I will go with freedom. Kindness. A lot of smiles. Ta komercializace, ten útok toho dravýho komercializování, ten by tady byl taky. Ten je samozřejmě celosvětový. Ale my tady máme silný stát. A nejenom, že je silný, ale ten stát má podporu v lidu. Norové důvěřují svý vládě třeba. Mnohem víc než kdokoliv jiný na celém světě, myslím. Pak je tady ještě jedna věc, o které bych jsem moc rád zmínila, to je ta rovnost. Jsme si tady opravdu všichni rovní. Ne na papíře, tam teda jako taky, ale ve skutečnosti v myslích lidí jsme si všichni, že jako, oni jsou si všichni rovní, nemá se lepší, na takový jsou lidi taky, ale to si může ono myslet, nesmí to nikomu říkat. Ta společnost má ty svý takový nepsaný normy. Když člověk jakoby chtěl ukázat, že má na to, že má hodně peněz třeba. Protože jsou tady lidi, kteří mají moc peněz, jsou tady lidi, kteří mají méně peněz, ale to se neukazuje. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet vær bitt over vannet med de 1000 hjem. Elsker det å tenke på vår far og mor, og den saganatt som senker drømmer på vår jord. Když se setkám teďka s mýma kamarádama v Praze a povídáme si o životě a tak přicházím na to, že vlastně já jim nerozumím. V poslední době se už to vyhrotilo tak, že vlastně já si občas s některýma kamarádama už nemám o čem povídat. Oni jsou zaměřený, nechci to říkat jako pejorativně, na ekonomii a na ten materiální život, kdežto lidi zvenku, mám pocit, jako třeba kamarádi z Austrálie, z Ameriky nebo tak žijou spíš vlastně tím životem takovým, že si toho životu chtějí užívat, že nechtějí se jenom zaměřit na to materiální, ale že právě hledají to, co ten život jim může dát a z čeho se můžou radovat. Je to vlastně o těch životních prioritách pravděpodobně, nebo aspoň podle mě, já si myslím, že to o životních prioritách. Och så man trenger ikke å skamme seg for norsk kultur og alt dette her, så man kan ikke si at jeg er norsk. Men jeg er mer norsk enn tjekkisk, kanskje, fordi jeg har levd mye lengre her. Men selvsagt, jeg gir ikke opp det å være tjekkisk. Men